nástupišti číslo 1A, kolej 5A, nastupujte do osobního vlaku číslo 15048 ve směru Dvořisko, Slatina u Vysokého Mýta, Vysoké Mýto a Vysoké Mýto město, pravidelný odjezd 11 hodin 40 minut. Ve vlaku jsou řazeny vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku a vůz se službou rozšířená přeprava spolu zavazadel, především jízdních kol. Na zastávkách Dvořisko a Slatina u Vysokého Mýta vlak zastavuje pouze na znamení.
702 ze směru Lohačovice, Uherské Hradiště, Olomouc hlavní nádraží a Česká Křebová, pravidelný příjezd 11 hodin 35 minut. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Přelouč, Kolín, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 11 hodin 36 minut.